Dámy a pánové, vítám vás u další epizody, u dalšího pokračování z mé série Farming Manager. V dnešním díle bych se chtěl zaměřit na sklizeň sojových bobů. Kdo viděl minulý díl, minulou epizodu, ví, že jsem tam s tím velice bojoval. Poměrně velký problémy jsem tam s tím měl, takže na to bych se chtěl dneska zaměřit. Ve všechno ostatní víceméně funguje samo, tady jenom budu muset po očku sledovat, protože jak vidíte, tak s močůvkou už ho dohnal. Už dohnal vlastně tady traktor se sběrákem, jinak teď vepředu vidíte tamhle další stroj, který doplňuje vodu. Opravdu funguje to parádně, drtivá většina. U těch kombajnů, u té sklizně, tam je prostě problém u tohohle módu 512, že tam je trošku chyba v tom definování šířky té lišty. Já jsem prostě furt nenašel, kde to opravit, z čeho to tahá ten kursplay. Tak, takže tohle to funguje, jinak tamhle odstavený traktory vlastně s kultivátorama ty čekají, až pohnojí, aby vlastně je zase, aby ho nepředjeli, jo? Protože tady se mi stalo, že vlastně předjeli tamhle fekál a kultivovali pole a on to za nima teprve hnojil močůvkou. Tady je to teď nalevo vidět. Tam já to budu muset znova kultivovat. Tak, takže ty já nechám chvilku stát, oni to pak vezmou poměrně rychle. Tenhle ten se jede doplnit, jinak v minulém díle jsem říkal, že něco o tom doplňování ještě řeknu. A asi jsem na to pak, nebo asi zapomněl jsem na to, protože jsem pak byl trošku rozhozen z toho, jak nefungovaly kombajny. Takže můžeme rakem zvypnout, ať máme hezčí pohled. Se můžeme klidněji přepnout do kabiny, to je jedno. Tohle je hezčí. Já aktuálně jezdím tady do vepřína, ten je přímo přede mnou za tím plotem, za těma stromama je vepřín, takže tam jezdím pro močůvku. Není to tak daleko. Neměl jsem volného zaměstnance, když tedy jsem počítal, že budou kultivovat za ním. Takže jsem nemohl udělat to, co mi někteří radíte v komentářích, aby jeden přivážel močůvku k poli, tenhle jste vždycky jenom dojel ke kraje pole, tam dotankoval, v uvozovkách dotankoval a jel zpátky na pole. Tady na tomhle, na téhle čtyřce to dělat nebudu. Každopádně potom třeba už na té šestnáctce to určitě dělat budu, protože kdyby z té šestnáctky, buď teda to udělám, takže tady budou točit dva nebo tři traktory s fekálem. No a nebo jeden bude navážet, druhý bude jenom hnojit. Ono ve výsledku to vyjde skoro stejně, jako když by jezdili třeba dva. Takže to určitě udělám, takže i to uvidíte, i to samozřejmě zkusíme nastavit a zkusíme udělat. Jo? Já opravdu v téhle sérii se nebojím žádné výzvy, takže doufám, že všechno se mi povede zprovoznit a udělat funkční. Tak, no a největší výzva jsou teď kombajny. Já teď udělám jednu věc, musím to prostě vrátit, já se ničím proděn vypnutý, musím to vrátit zpátky na začátek, takže jo, protože koukněte, co mi to tu prostě tvořilo. Kdo neviděl minulou epizodu, tak se koukněte, jak jsem se tu s tím... Já jsem se nevstekal, jako já nemám ve zvyku se vstekat, ale spíš rozčiloval, i mě to trošku mrzelo, že to prostě nefunguje. Jo, protože když jsem měl oves, měl jsem tři stroje, tak to fungovalo úplně parádně, prostě krásný řádky, slámy, nic nevynecháno, když vynecháno, tak prostě někde nějaký stéblo. Jo, ale koukněte, co mi to tvořilo, prostě co to dělalo tady. Jo, co to tady udělalo za hrozný věci. Slabší řádky, silnější řádky. Jo, tady vůbec jako ten had na začátku. Takže já jsem se rozhodl, že to pole spustím, že tady spustím sklizeň znova. Že to zkusím znova nastavit a zkusím to spustit znova. Jak jsem říkal už v minulé epizodě, beru tohle pole tak trošku jako trenažér v úzovkách. Protože jde mi hlavně o to, abych vychytal, jak nastavit dva kombajny, jak tam nastavit ty posuny pro další práce. Jo, když bych potom byl, budu sklízet další pole, tak samozřejmě abych tam už věděl, jak nastavit dva kombajny, jak tam udělat, jak říkám, posun. Samozřejmě ve chvíli, kdyby bylo správně nadefinovaný, aby byla správně nadefinovaná šířka těch strojů, šířka těch lišt, pracovní šířka odpovídala tomu, co ve skutečnosti ta pracovní šířka je, tak by to bylo bez problému, tak bych prostě udělal stejně jako třeba jedou ty dva kultivátory, stejně jako mi jezdili rozmetadla s hnojivem, nebo s hnojem, i s hnojivem, to je jedno.
všechno by to bylo v pohodě, ale tady samozřejmě vygenerujete trasu a problém je ten, já to zkusím to trošku popsat, jako doufám, že teda já chápu správně ten problém a že vám tady teď nebudu kecat, ale problém je v tom, já to za chvilku ukážu. Já tady jenom otočím ty stroje. Tak, a já tady budu generovat trasu. Takže problém je v tom, že generování trasy. Tady máte pracovní šířku 5,5 metru. Samozřejmě vy si tu šířku můžete libovolně upravovat. Super. To ale je trošku problém ve chvíli, kdy chcete pustit víc vozidel. Jo, když bych měl jedno vozidlo, tak si tady tu šířku můžu libovolně upravit a je mi to úplně jedno. Takže 5,5 metru. Jenomže, když my se podíváme, já teda doufám, že to už není, že jsem si neaktualizoval mod, nemám to opravený třeba. Jo, když se podíváte sem, tak tady máte šířku 4,2 metru. A jakoby šířka lišty, jo, pracovní šířka 4,2, ale Curseplay načítá 5,5. Znovu říkám, kdyby jel jeden kombajn, tak já mu tady dám 4 metry. Nebo klidně 4,2, já radši dávám vždycky trošku míň. A je to úplně bez problému. Problém však nastává v tom, když mi ty kombajny jedou dva. Protože já vygeneruju trasu a jeden ten kombajn tady dostane za úkol jet vlevo od trasy, druhý jet vpravo od trasy. Jenomže problém je, že oni to vlevo a vpravo berou na tu šířku, kterou zná Curseplay. To znamená, že oni se od té trasy šoupnou vlastně o těch 5,5 metrů, jede to prostředkem kombajnu, takže 2,75 na jednu stranu a druhý 2,75 na druhou stranu. Jenomže v tu chvíli tam vzniká, a já si to teď budu tady kreslit, jenomže v tu chvíli tam vzniká vlastně 75 cm díra, že jo? No, jakoby v tom proseku. Protože on, když se šoupne o 2,75, ale záběr je jenom 4 metry, bereme půlku, takže 2 metry na jednu stranu. Takže mi tam vzniká od každého z nich 75 cm díra. No a to je pak to, co musím nastavovat vlastně tady horizontálním posunem. Když to nenastavím, tak mi tam přesně pak vznikají tyhle ty místa, které oni neposekají. Takže já to teď zkusím nějak lépe nastavit. První věc, kterou já určitě udělám, že když budu generovat trasu, tak nedám ani 4 metry, ale dám třeba jenom 3,5. Sice pojedou, dejme tomu, dvakrát navíc, ale ve výsledku si myslím, že to bude, že to potom bude lepší. Tak, pole 16, začátek, já mu řeknu, že chci, aby začal kousek také přede mnou. Uvratě dám dokola a dám dvakrát dokola. Tak, vyhnout se překážkám, generovat trasu. Myslím si, že tak. Super. Ještě bych možná tady dal směr jakoby nejdelší okraj. Uvidím, jestli to udělá nějaký. No, tady pak tady ty dlouhý už jezdí rovně, jo. Tady jenom na začátku se budou trošku motat. Tak, takže tady začnou a takhle by to mělo být. Mají vygenerovanou šířku 3,5 metru. Což by mělo být snad v pohodě, zkusíme. Takže 3,5 metru. Já když si zobrazím trasu, tak teď musím ale ty stroje naučit, aby vlastně dodrželi toho 3,5 metru, aby se vlastně drželi. Jo, je to možná zbytečně málo, ale jak říkám, radši ať se mi krajou, radši ať to vemu dvakrát někde zbytečně. Samozřejmě můžu, když se mi povede tohle nastavit, můžu potom pokračovat. Takže tenhle stand, tak já ho dám doprava, když je vpravo. A já ho musím posunout, takže on bude vpravo, takže já ho teoreticky musím posunout. Tohle je k čemu? Nevím, nic nedělá. Takže já ho teoreticky musím posunout o 0,7 doleva, ne? Jestli to dobře chápu. Je to tak, ne? Tak, a 0,7. Takhle bych ho teoreticky měl posunout. Horizontální posun stroje. Tam jde o to, jestli... No zkusíme, zkusím ho zapnout. Na prvním bodě. Zkusím ho aktivovat a budeme se dívat.
jak jede, jo? On by měl jet kolem té trasy, on teda teď teprve se přesouvá. A měl by jet kolem té trasy, takže by měla ta lišta... Jako myslím si, že tohle to by mohlo být úplně v pohodě. Tam by nemuseli vznikat žádný... Já dokonce můžu ještě... ho posunout třeba ještě o dalších 10 cm. Protože jsem si tam, že jo, dal vlastně poměrně, jo, jinak vidíte náklady na pohonné hmoty, někdo byl u benzínky. No, super. Super, super, tam nám někdo jel sám k benzínce, paráda. Ale každopádně, já ho můžu posunout ještě trošku víc, protože jsem si tu trasu vygeneroval ještě uší, jo, vlastně víceméně ještě o nějakýho půl metru, že já klidně můžu dát 0,9. Když ho teď zprovozníme, tak on by měl teoreticky, ale ne, já nechci na prvním, já chci na další. Tak on by teoreticky měl ještě trošku víc zahnout doleva. Jo, a vidíme, že prostě to překrytí tam bude asi daleko lepší. Takže já ho nechám jet, přepnu se do druhého. Jo, a ještě vlastně jsem neudělal jednu věc, ještě musím tu trasu uložit, protože jinak ji nemůžu za první nahrát do dalšího. Takže pole 16 verze 2. Tak, pole 16 verze 2. A uložit. Tak, tenhle ten tu blbne co? Tak, ten se mi tu zasek na benzínce. Jo, jinak tady u tohle stroje vznikl samozřejmě problém v tom, že já když jsem nahrál hru, tak přesně to, na co jsem varoval, neměl jsem ho na řádku, měl jsem ho postavený vlastně jenom na silnici, pustil jsem to a on samozřejmě pak už blbě načítá ty řádky, takže já mu dotankuju palivo. No už to vtankuje. A pošlu ho zpátky tady na ten bod a tam ho potom rozjedeme. Tak, jasně. Tady jde z promočůvku. Myslím si, že furt ještě tam můžu sbírat, ale já chci udělat teď tohodle. Takže pole 16 verze 2 musíme najít. Pole 16 verze 2 načti. V prvním bodě a aktivovat. A uvidím, zkusím je také chvilku nechat jezdit. Jo, ale moment. Ty musíš jet vlevo a musíš teda mít posunutí 0,8 doprava. Tak. A uvidíme, co to udělá. Jestli jako mi tady úplně nebude. Tak, ten hlavně teď potřebuje vyložit. Takže já musím tady zapnout odvozce. Přepnout zpátky na to odvozce. Tak. Snad se tady někde nešprajcne mezi stromama. To mohl dát kolem břízek. Tak, on musí dosáhnout, jo, to je jako, on vždycky potřebuje dosáhnout nejdřív toho bodu pole 16. Jo, a potom se tu aj začne motat prostě potom, až jde vlastně k tomu kombajnu. Takže zase doporučuji, když začínáte a rozjíždíte sklizeň, tak odvozce dát třeba o dva body před ten bod čekací. No, akorát, že tady to budu muset vzít ručně, protože tady je bohužel ten strom a on se mu nevyhne. Tak. Takže tohle to vezmu ručně, vysypu ručně. Uvidím, jestli pak ty kombajny, jestli to pak třeba ještě trošku zase nebudu muset přesunout, protože, jak bych to řekl, bude moc jezdit mimo pole a vlastně na první úvrati potom, tak, ten jede už do sila rovnou, protože už má víc než 50%. Tak.
Tak, jo, a tady je to, co jsem říkal, že on vlastně, já ho zastavím. Já teda říkám furt, že je to... Zastavit. Že je to to, co jsem říkal, ale neřeknu, co jsem říkal. Pro ty, kteří pravidelně a bedlivě sledují tuto sérii, tak ví. Každopádně, on přijel na začátek, přijel k poli. Měl daný, zadefinovaný, že prostě má přijet z poli přes autodrive a na poli má začít pracovat CoursePlay, ale protože jsem to uložil znova na chat, tak on si nepamatuje, kde skončil na tom poli. Jo, on byl v hospodě mezi tím, no a zapomněl, kde skončil. Takže proto doporučuji vždycky, když hru vypínáte, nebo když si děláte nějaký důležitý save, tak to udělat ve chvíli, kdy vám ten stroj stojí prostě v tom řádku, kdy stojí na poli, jede přes ten course play a stojí vám v tom řádku. Protože když to uděláte na silnici přes ten autodrive, tak on pak dojede k tomu poli, ale má tam pak problém, a já teď hlavně nevím, když do toho skočím, kam ho postavit. Má tam potom problém v tom, že si úplně nepamatuje, kde vlastně skončil. Jo. A začne se vám tam pak zbytečně se vám to tam pak začne tlouct, on začne znova objíždět celý pole. Tak já se jenom musím podívat, kam ho musím dát, protože to si nepamatuju, do kterého. Takže on jde vlevo. Takže teoreticky. Tady k ta řádka jde jak. Takže tam by šel. Takhle, takže buď sem nebo sem. No uvidíme, já ho tady zapnu. A on se podle mě už nějak chytí, ne? Někde se chytí, do nějakého řádku se chytí. Samozřejmě, čím víc slámy odvozím, tím lépe, ale už jsem říkal, že všechno stejně asi odvozit nestihnu. Už teď tam mám 3,5 milionu tun slámy. Tak jo, tenhle ten se vrací na pole, to je další, který vozí slámu. Víte, že už skoro 500 km nalítaných. Tak, tyhle ty zatím ještě stále nechám čekat. I když ten, co se vrací na pole, tak tam zase bude problém, protože tamhle vlastně tenhle ten už mu tu stříká ty jeho řádky. Ale mě by zajímaly kombajny, jo. Takže tenhle ten to bere takhle po tom obvodu, tam problém aktuálně nevzniká. Tenhle ten byl vysypat. Jo, a tenhle ten vlastně objíždí, jo, ten víceméně ještě neposík ani stéblo, ale to je hlavně tím, že já tady jenom vypnu tu trasu, to zbytečně občas necukne. Tak, to je tím, že on vlastně jede po tom úseku, kde už to posekaný bylo, jo, a znovu říkám, pro ty, kteří neviděli minulou epizodu, minule mi to hrozně blblo, vidíte prostě po pravý ruce, nebo po pravý straně, jak to mám divoce posekaný. Takže jsem to musel znova zkusit nastavit, znova zkusit vyměřit, vypočítat, posuny udělat u těch kombajnů. A uvidíme, jestli už to bude fungovat, jo. Možná jsem to tentokrát zase přehnal, že zbytečně budou mít velký překrytí. Ale já potřebuju to pole sklidit. Tak, tenhle ten se přesouvá někam, nevím kam, uvidíme. A tenhle ten, až tam přijede, tak já mu musím dát jiný řádek. No a tady bych mohl s kultivátorama, kde je tenhle ten, to bych mohl dát tam na začátek, aby znova skultivoval to, co už jednou kultivoval, ale kolega mu to pohnojil. No a můžou se zase posunout o třeba o 2, o 3 řádky dál. Protože potřebuju na tohle pole ještě během dnešního dne zasít. Každopádně já v této epizodě bych dodělal to, co mám rozdělaný. Nebo respektive dodělal, jakoby budu pokračovat v těchhle z těch pracích. Potom bych nejspíš asi za kamerou dokončil právě tyhle z ty práce, to znamená tu kultivaci. A potom bychom si ukázali zase vlastně setí. Jo, tak tenhle z těch nevím, co tady zase blbne. Trošku ho musím asi... Ne. Trošku ho posunu. Je tam samozřejmě taky, že jo, vzniká problém u toho, jak jsou ty kombajny posunutý.
Tak já trošku posunu i tady ten s tím sběrákem, aby mi jel do toho řádku. Takých 0,7 by třeba mohlo stačit. 0,8. Jo, aby sbíral v tom řádku, ale znova říkám, jakoby ty slámy mám už takový množství, že opravdu, když někde o nějakou slámu přijdu, ještě bych mohl trošku. Když někde o nějakou slámu přijdu, protože zůstane ležet na poli, tak to fakt řešit nebudu. Tak a tenhle ten vlastně bude taky pokračovat v kultivaci. Když ten by taky to měl, já ho taky dám znova od začátku tohohle řádku, protože vidíte, že no tak, zvedni se. Tak. Vidíte, že tam vlastně s tím, s tou močůvkou má širší záběr. Ono by to podle mě ničemu nevadilo. No já si myslím, že zasít by šlo i do toho, i když mám přímý setí, nebo respektive nemám vlastně by sečku, která upravuje pole, ale myslím si, že by to dovolilo zasít i přesto. Ale každopádně, když ho tady pošlu, tak to bude esteticky vypadat lépe, že prostě tam nebude vidět to, že na tom poli je močůvka na skultivovaným oblasti. Tak a já teď se potřebuji, tady to zatím všechno nechám, jinak tady tohle to mizí. Což je zase na jednu stranu dobrá zpráva zatím, tady kousek zůstal, ale měl by jet vlevo, vedle něj by měl jet kolega, že uvidím, tady to bude první takový důležitý. Tak a tohle, toho já zastavím, protože ten se žene vlastně do míst, kde už je pohnojeno, takže zase ještě další řádek mu nechám trošku dál, toho já budu teď už ručně přepínat, nebo ho pošlu až tamhle někam k tomu rybníčku, k té tuňce. Ten jezdí napravo, pokud se nepletu. To znamená, že vlastně tu levou jede nahoru. Takže třeba tady ho nechám, tenhle ten řádek. Tak, a aktivovat stroj. Jo, já mu nemůžu dát větší sběrák, myslím si, že by ho neutáhl. Takže to nechám takhle, a ono to víceméně nevadí. Stejně, jak říkám, ty slámy, já už tam mám 3,5 milionu. To prostě bude tolik kompostu, že stejně nebudu vědět, co s tím kompostem mám dělat. Tak, jo, tady krásně můžeme vidět křížení na obousměrné trati. Prostě jeden jede, druhýmu s fekálem to hlásí plný úsek, má tam blok. Krásně se potom sám rozpohybuje, rozjede. Takže tohle je úplně pecka. Jinak často se ptáte na siláže. Já samozřejmě plánuju, a když to ukážu, tak v příští sezóně je osevní plán. A tam, kde byla oves, nebo byl oves, tam bude řepka, to je to pole 4, na který teď makáme. Sojové boby, tak tam hodím pšenici, no a tam, kde jsou strunečnice, ty ještě mám na poli, ty ještě nejsou sklizený, tak tam přijde kukuřice. No a tam je to vlastně, když to ukážu na mapě, tak je to tohle pole 18, tam bych pak chtěl zkusit příští rok siláže, ale uvidíme. Tak super, tady kultivujou. Tak a tady jsem zvědavý, až se dostane vlastně tamhle do té další části, tak jak to půjde. Jo, jinak zatím nevynechávaj. Jo, jede opravdu, bere to teda i s trávou okolo, ale já potřebuji, aby mi to sklidili. Potom můžu trošičku ještě hledat ty niance a zkoušet třeba zase na dalším poli. Jo, samozřejmě tady se to teď blbě poznává, protože už je to tam rozježděný to pole, jo, takže těžko poznat, jestli tam ty vousy jsou nebo nejsou. To poznám až vlastně na té celé části. Ale budu mít takový nějaký předpřipravený nastavení, které potom mohu už jenom mírně doladit třeba na dalším poli, až tam vjedu a uvidím, že od začátku to můžu nějak hodnotit a zkoumat. Jo? Takže určitě si to musím poznamenat, nebo já se pak snadno kouknu na záznam, taky to tak občas dělám, že se sám kouknu na epizodu, ve které jsem to dělal, minule třeba, abych se kouknul, jak jsem to vytvořil a jak mi to fungovalo. Jinak vidíte, že tohle to všechno, ten začátek, pobral krásně, jo? Tam nenechal nic kolem těch polí. Problém, otázka nastává, jak to bude ve chvíli, kdy se dostanou do neposekaného. Jo? Jestli tam budou nechávat nebo nebudou nechávat
vlastně nějaký vousy vynechávky. Toť věc druhá. Mohl bych ho trošku, vidíme, že bych ho mohl trošku posunout víc doprava ještě. Jo, na druhou stranu, jakmile také vyjde do pole, tak už to tak divoký nebude a už to nebude ani tak vidět. Já bych ho zase moc neposouval, protože takhle tam bude vznikat nějaký překrytí, ale uvidíme, co to bude dělat. Takže toho já tady nechám zatím asi žít vlastním životem, jasně odvozce, ten je teď na sváče, ten čeká. Tady ta vynechávka vzniká, ale musíme se podívat, že tenhle ten jede napravo od trasy, to znamená, že takhle zde trasa, tenhle ten jede napravo a vedle něj nalevo by měl jít ten druhej a ten by teoreticky tohle to měl pozbírat. Takže tady už poprvé můžeme pak vidět, jestli opravdu sbírá nebo jestli tam vynechává, jo, jestli tady vlastně tohle to bude zůstávat nebo jestli to sklidí. Ale je to to, co jsem říkal před chvilkou, prostě už na takhle rozježděním poli. Těžko teď ze začátku uvidím, jestli mi to funguje tak, jak má. Každopádně dva kombajny, možná jsem mohl poslat tři, to je zase otázka, když už jsem to měl nastavený na oves. Na druhou stranu zase si potřebuji vyzkoušet a nastavit i další věci, jo? Nemůžu si udělat jedno nastavení a s tím odehrát celou tuhle tu sérii, protože to samozřejmě tak nefunguje a nelze to takhle dělat. Takže asi tak. Takže tak. Paráda. Tak, jasně. Takže uvidíme, co dál. Jak to bude. Tenhle si už tu zase hnojí řádky. Tak, tady vypadá, že to sbírá, že ty vynechávky za ním prostě pozbírá. Tak. Močůvka, všechno, jo, vlevo nahoře kouknu občas do inspektora. Vidíte, že právě se mi pohybuje 2, 4, 6, 8, 9, 9 strojů. Což není vůbec málo. Je to i na takové hranici toho mít v tom furt přehled. Jo. Myslím si, že jako ještě další stroje, které by se pohybovaly, tak už bych v tom i trošku ztrácel přehled, co který stroj dělá, co který stroj má dělat a tak dále. Takže tady probíhá sklizeň, znova opakuju, vlastně pole už bylo rozježděné, už jsem tady jednou tu sklizeň zkoušel, teď jsem to jenom zkusil znova nastavit. Takže uvidíme, zatím to vypadá, že to funguje, ale ukáže se to až ve chvíli, kdy vjedou prostě do vzrostlého, do něčeho, co ještě není posekaný. Tady jsem zvědavý třeba tamhle na ten roh, jak si s tím poradí, jo. Ten tam nechali poměrně ve velkým. Tak. Uvidíme, co tu s tím teď vymyslej. On samozřejmě taky vidíte, že objedou dvakrát pole a prostě ani jednou nesypou, jo? Tak to taky pak dělá hodně. I ono i to sypání, když byli hodně za sebou, tak v tom pak dělalo zmatek, že se tam různě sráželi.
hlavně při těch úvratích a při tom točení. Ono pak, když už budou v řádcích, tak už to je takový problém dělat nebude, protože hold jeden zastaví a počká, než ten před ním se vysype. Tak, sojový boby docela nesou. Já teď bohužel nevím, kolik jsem... Já jsem tam něco měl už na začátku. Můžu se kouknout zase na nějakou z minulých epizod, kde jsem kontroloval ječmen, tam to uvidím. Ale něco málo sojových bobů tam máme. Tak, tady dalších 60 000 slámy, 20 000 slámy. Tady musím zkouknout na kultivaci, v pohodě, zatím je furt ještě s močůvkou před nima. Takže to je určitě taky dobrá zpráva. Jinak vidíte, že prostě hold sláma přijde do země. Nedá se nic dělat, jinak to udělat nejde. Tak, kultivováno, pohnojeno. Jo, takže samozřejmě vidíte tu plno různých takových těch chybových teček, tady chybí vápno, tamhle chybí orba. Vždycky tam něco bude, vždycky prostě ten stroj přestane, začne, jo. Tady třeba zajímavý je tohlensto, jo, proč je tady vynecháno tahle kultivace. Jo, čím to je, prostě, že on jede a kus vynechá. Jo, mohl tam začínat, končit, něco tam mohlo být špatně, těžko říct. Jo, takže, ale na těchhle z těch velkých lánech, na těchhle z těch obrovských polích mě někde nějaký kousek prostě nezabije. Já si myslím, že v reálu to taky tak občas můžete vidět, že někde je něco vynecháno, někde není úplně sklizeno kolem nějakých překážek, někde zůstane ležet sláma, jo, a tak dále, takže to si myslím, že není nic divného. Tak, super, teď naváží vodu. Já si myslím, že vody tady za chvilku už budu mít poměrně hodně a mohl bych s ním začít navážet pak třeba hnůj. Můžu se kouknout. Výroba nafty, jo, tam zrovna ne. Výroba osiva, 42 000 litrů vody. Výroba hnojiva, 25 000 litrů vody. A výroba tekutého hnojiva, 21 000 litrů vody. Jo, on opravdu, jak už jsem říkal v předchozích dvou, třech epizodách, on střídá ty cíle. Tak, tady jede všechno v pohodě. Jo, tak u těch kultivátorů to je prostě úplně, když řeknu, easy práce na nastavení. Protože tam nic neřešíte. Pošlete dva stroje, zejména když máte kultivátor, který má správně zadefinovanou šířku. Jo, to je docela důležitý samozřejmě, mít stroj, který má správně zadefinovanou šířku. Protože ve chvíli, kdy máte stroj, který má správně zadefinovanou šířku, tak opravdu nic neřešíte. Ten stroj jezdí, potáčí se na konci, uděláte jeden odstup doleva, druhý odstup doprava, žádný posuny, nic. Jo, tamhle je ten vynechaný kousek. Já se tam vrátím, ať... Protože tam zůstala i ta sláma. A nevím, co by to potom dělalo při setí. Tak to teď ručně opravím, když jsem si otečím. Tak, jedem. Tak, jo, a to je přesně ono. Tahle ta anomálie, vůbec nevím, jak tam vznikla. Proč tam prostě zůstane kus, kde neskultivujou. Jo, jestli se tam někde vyhybali, nebo jestli se třeba srazili. Mohlo to být tím, že do něj třeba drcnul, když jel pro močůvku, tak do něj drcnul. Jo, občas i to se stane, že se do sebe drcnou ty stroje. To se taky mohlo stát, trošku vychýlil, jo, on tam vynechal něco málo. Takže opravdu to jsou všechno věci, které se mohou stát. Jinak ta kultivace, jo, orba, věci, kde nemusíte nic doplňovat, kde prostě ten stroj vám jezdí jenom po poli sem tam, jezdí sám, jezdí bez nějakého druhého parťáka. Úplně nejjednodušší práce, která může být. Tak a tenhle se tu tvoří co? Ten se mi tu zasek. Nevím, co tu chtěl dělat. Vypadá, že se tu chtěl nějak otáčet. Ne. Ten vypadá a ten jezdí jak? Ten jezdí jedna vpravo. Jedna vpravo, takže já ho postavím hned tady.
Tak, už by měl dojet teď dozadu. Samozřejmě tyhle ty konce těch polí je super, když ty pole nejsou hranatý, nejsou to obdélníky, to je úplně pecka. Na druhou stranu potom samozřejmě vám tam u toho kurzpleje vznikají různý takovýhle jakoby divoký obrazce, hlavně na konci, jo. Tak. Jo, akorát, že já, jak jsem ho poslal tady, tak zase vynechají tamhle ten začátek. To nevadí. Jo, protože on vlastně měl jet... Jak on tu měl jezdit? Je to vůbec nějaký divoký. Uvidíme, jo, uvidíme, jak tenhle ten konec pořeší ten druhej. Tak, tohle je bez problémů, tady taky. Jo, jenom se zase vrací s močůvkou, voda. Tak, a tenhle ten, tak budeme sledovat tohle, co tu bude tvořit, kde se bude motat a třeba zjistíme, proč vznikla předtím ta situace, že tam visel na tom stromě. Aha, on tady také nějak teda couval asi taky. Jo, takže něco podobného tu tvořil i ten druhý. A pověsil se tady na strom. Aha, to bude ono. Neotočil se úplně ideálně tak, jak měl a pověsil se tady teda na strom. Jinak vidíme, že ten, co jde proti, tak vousy nevynechává tam na tom posekaném, ale samozřejmě otázka je, jak to bude potom dál. A zatím vypadá, že by to už mohlo fungovat, že by ta sklizeň mohla proběhnout bez problémů. Já samozřejmě dodělám nějakou práci teď za kamerou, protože by to bylo furt dokola to samý, což si myslím, že by nebylo úplně ideální ani pro diváky, ani třeba pro mě to nějak komentovat. Takže super, a teď otázka, kam on teda pojede. Jo, on teď pojede tady dosekat ten kousek, že by to tak bylo. A tam je to vůbec jako divoký, tady ty konce. Já to jsem nechtěl. Tak, jasně, a teď... Jo, no, to tam trošku teď také projede obilím. Jo, takže on ten konec doseká, no zatím to vypadá, že to funguje tak, jak má. To, že on furt seká, protože on si myslí, že tam má obilí. Jo, ono, kdybych to už nebylo, jak jsem říkal, rozježděný, tak jo, už by tam neměl, teď vlastně zvednul lištu. No a teď otázka, teď bude hodně důležitá věc, jestli když tam najde, jestli vynechá nebo ne. To vypadá to úplně ne dobře. Aha, on se stočil. Ten jede vlevo, takže už by vpravo vedle něj by už nic nemělo zůstávat. Napravo by nic nemělo zůstávat, protože tam už projel. Super. Vypadá to, že se mi to asi povedlo nastavit. Vidíte, že tady ten konec aktuálně vypadá, že dosíknou, nebo že tady ten cíp, na tomhle tom cípu vidíme, že se jim to povedlo. Takže teď už zase budou poměrně rychle přibývat sojové boby do bunkru, protože to bude rychleji, respektive už budou jezdit porostem. Jinak vidíte u toho, co jede proti, že samozřejmě nějaký menší posun by tam ještě být mohl. Bylo by to potom ještě efektivnější. Ale na druhou stranu o tom je vlastně teď úplně nejde. Já to potřebuji sklidit co nejlíp. Jo? A to, jestli tam budou mít někde nějaký překrytí, tak ať ho tam mají, když to také řeknu. Jo? Hlavně, že to všechno půjde úplně v pohodě. Tak, sláma se sype, močůvka ubývá, všechno má, nebo všechno je tak, jak má být, tak, jak bych si to představoval, asi takhle.
Takže já to zkusím na závěr dnešního dílu zase trošku zhodnotit, trošku okomentovat, říct, co vidíme a říct, na co se můžete těšit příště. Takže tady na poli číslo 16 o výměře, hned vám to řeknu, z hlavy to jako správný agronom nevím, o výměře 6,4 hektarů probíhá sklizeň sojových bobů, na poli 2 512, jako odvozce čeká 148 tady v rohu u pole. Tady je vlastně druhá 512. Tady pučený stroj, pučený traktor, protože už mi došly traktory. To, že je pučený, poznáte podle toho, že na sobě nemá logo Agro Krejcak. Samozřejmě pučený stroje loga nemývají. Odváží zrovna nebo odjíždí z kompostárny s prázdným horalem, jede zpátky na pole, kde odváží slámu, která tam zbyla po žních. Tady jeho parťák s 81, s menším horalem, to samý, odváží slámu ze stejného pole, z pole číslo 4. Jo, tam já se musím kouknout. Už mi tam zase přijde, že už zase by mohli začít kultivovat něco, co ještě není pohnojenýho. Já to jenom teď s dovolením hodně rychle odskáču a zastavím. Takže tady vidíme stroje 120, která jezdí s kultivátorem. Kultivuje vlastně pole, na které je nanesená nebo aplikována močůvka. To, že tu zůstává sláma, nestihl jsem všechnu slámu uklidit. Já musím během tohoto dne ještě zasít řepku. A ještě to nemám ani pohnený, ani skultivovaný a pak přijde ještě setí. Takže slámu hold všechnu nesklidím. Na druhou stranu už takhle mám v kompostu 3,5 milionu. No, skoro 3,6 milionu. Jako když to také půjde dál, tak se možná i k těm 4 milionům slámy dostanu. Takže tady to jsme si už říkali, to jsme si říkali, to jsme si říkali. Tak, tady tenhle ten s kultivátorem, já ho jenom zastavím, aby mi vlastně nedojel a trošku vrátím. Takže kultivuje, jede s tím parťákem, co jsme viděli před chvilkou. Tady 120, aplikace močůvky, zase automaticky, teď zrovna můžeme vidět situaci. A teď jsem na to hodně zvědavej. Jo, vybere to nebo to nevybere? Nevybere, zůstane tam stát. Aplikaci močůvky ve chvíli, kdy mu dojde, tak ji chce doplnit, jenomže bohužel tam došlo k situaci, že mu tenhle ten stál v cestě, tak já ho trošku posunu. Takže jede pro močůvku do místního prasečáku. Tady další stroj rozváží vodu do výroben. Ukazoval jsem několikrát, automaticky střídá cíle, střídá ty cílový trajgry, kam navážet, kam ne. No a to je asi všechno. Tak, teď jsem na to zvědavý. Jo, ale tohle to by problém, chci klepnout, problém být neměl, protože on vlastně zpátky bude sekat tenhle ten vynechaný řády. Jo, to je to, co jsem říkal, že ty posuny by mohly ještě mít, trošku bych je mohl doladit, že tam na něj zbývá poměrně malej řádek. Ale furt lepší malej řádek a sklidit všechno, než ohromný řádky, aby to vypadalo jako tamhle ten začátek. Jo, takže samozřejmě poznámka je, že jsem na dobré cestě a že bych to teoreticky mohl trošku posunout. I když ono to vzniklo tím, že jsem vygeneroval trasu 3,5 metru. Můžu příště zkusit vygenerovat třeba 3,8, ale u tohohle pole už do toho nebudu zasahovat, protože už by znova jezdili prostě něco posekaného a tak dále. Takže tady pro mě je důležitý, že na tomhle tom poli to funguje. A když se teď, že on vlastně teď pojede do toho posekaného, nebo respektive do toho slabého vynechaného řádku. No a ten krásně poseká celý. Jestli tady teda nezůstane viset na stromě. Jo, super. Jo, vidíte, že by mohl být jakoby ten řádek trošku širší, ale ničemu to nevadí, všechno posekaj a všechno pokosí. Tak jo, takže pohledem z 512 se s vámi pro dnešek rozloučím. Dneska tam nebylo úplně moc nějakého tutoriálu. Hlavně jsem chtěl opravdu nastavit ty kombajny, to se mi povedlo, takže tam trošičku o nastavování těch strojů jsem něco řekl. Jinak já bych teď za kamerou takzvaně dokončil asi možná sklizeň těch sojových bobů,
to, že si myslím, že to bude furt to samý dokola. A nejde jenom o to, že bych úplně neměl co dělat, že když to všechno funguje, tak se člověk jenom kouká. O to mi tak trošku šlo, si to užít prostě. Ale neměl bych ani co komentovat, jo, a tam by to potom bylo takový jako furt dokola to samý a myslím si, že by to bylo i otravný za chvilku pro diváky. Takže i z toho důvodu, aby tam byl nějaký progres, abychom se dočkali už automatického krmení zvěře, automatických siláží, automatického navážení z výroben do výroben, odvážení ze sila, tak i z toho důvodu samozřejmě udělám teď nějakou práci za kamerou, abych se opravdu pohnul a dostal se z toho určitého bodu zase dál. Takže příště, až se přihlásím, tak už začneme setí řepky. Předpokládám, že sojové boby budou sklizené a předpokládám, že potom tady už se bude prohánět možná s močůvkou a s kultivátorem a budou jezdit tady. Uvidíme, tady má přijít pšenice, takže ta by taky ještě chtěla, to je taky ozimá plodina, takže tu taky ještě budu sít před zimou. Takže i na tomhle tom poli následně bude prostě močůvka, kultivace a setí. Tady bych zkusil, musím najít nějaký stroj, zase nemůžu nebo nechci prostě dovážet močůvku fekálem, který má menší kapacitu než to HTS, o kterým to hnojím. Takže najít, buď pořídit ještě jedno HTS, anebo třeba nějakou větší cisternu, abych tam mohl mít víc těch, abych tam měl větší kapacitu té močůvky a víc jsem toho mohl vlastně navážet. Tak jo, takže mějte se pěkně a já se u dalšího dílu budu těšit na slyšenou. Tak čau.